Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte v novém čase v aréně. A já jsem rád, že vás i tenhle ten nový čas od 8 hodin nebo krátce po 8 hodiny neodradil od sledování. Ta čísla sledovanosti jsou dobrá, já vám za to děkuji. A já vám představím moje dnešní hosty. Je to předvolební aréna. O čem se budeme bavit, to uvidíte. Je to mix těch předvolebních témat a samozřejmě aktualit. Aleš Juchelka, dobrý večer. Vítejte v prime zahnutí, ano. Děkuji. Jaroslav Foldyna, dobrý večer. SPD. Děkuji za pozvání. Chtěl jsem říct ČSSD, já jsem na to tak zvyklý, ale... No, já jsem byl taky 30 let na to zvyklý, než se ta ČSSD otočila zády. A Mikuláš Peksa za Piráty, ale europoslanec. Dobrý Pánové, já jsem se chtěl bavit o politice na začátku, ale nechci na začátku. Já jsem se chtěl bavit o události, která se mě dnes dotkla, která zasáhla každého z nás, a to je odchod Libuše Šafránkova. Já se teď obracím na Aleši Juchelku. Víte, já bych se chtěl zeptat, a teď to je to téma, samozřejmě odchod Libuše Šafránkova je jedné z nejkrásnějších a nejlegendárnějších českých hereček. Pro mě takové stělesnění něhy, úsměvu a tajemného úsměvu, představitelky legendárních rolí v Popelce, Arabele a tak dále a tak dále. A pro mě, víte, já jsem měl hrozně rád film Svatební cesta do Jilí, kde s Josefem Abrahamem udělali takovou školu partnerských vztahů. Jo. Vždycky, když mi ve vztazích něco nešlo, tak jsem se díval na Svatební cestu do Jilí. A tak jsem se chtěl zeptat vás, na to, jak vás to zasáhlo a co pro vás Libuše Šafránková znamenala. Dívám se samozřejmě na prvního pana Juchelku, který je zkušeným televizním a harcovníkem a v uměleckém světě se pohybuje. Mě to zasáhlo strašně moc. Můžu říct, že jsem to četl asi zhruba před hodinou, hodinou a půl. Vybavil jsem si taky tady tento film, který nám vždycky s manželkou, když se ho pustíme, tak připomene to, proč jsme se vlastně jakoby vzali a že vlastně ten vztah je opravdu vždycky velmi dynamický. A Libuši Šafránkovou jsem měl rád v každé její roli, protože byla v každé své roli velmi specifická. A můžu říct, že na Vánoce jsem se nenechal nikdy ujít Tři oříšky pro Popelku, i když to mám třeba na třech DVDčkách doma a různě stáhnu to, tak vždycky to v té televizi vypadá trošičku jinak a mám prostě vždycky z toho velikánskou radost a zároveň v tuto chvíli velikánský smutek. Nostalgie, velká nostalgie, dětství, Tři oříšky pro Popelku, Moje vojna, když jsem se s Libuškou potkával na bazénu v Blučině, protože oni, jak jsou z Brna, ze Slatiny, tak tam jezdili plavat s panem Abrahamem. Tak jsme se tam potkávali. Všechny tyhle věci s panem Abrahamem byla manželství přes 45 roků. Nikdy žádný bulvár, nikdy je nemohl nikdo nařknout z ničeho nečestného, ošklivého. Nikdy se to nestalo, prostě takový stělesení dokonalého páru, no. Takový pohlazní. No, co říct, no, jako já ji mám nejvíc spojenou vlastně s tím filmem Tři oříšky pro Popelku. Pro mě je to ta nejoblíbenější pohádka. Já jsem i nějakých asi 6 nebo 7 let vlastně pracoval na tom hradě Švihov, kde se to natáčelo, takže já ji mám vlastně zapamatovanou se všimi tím, jak jsme tam ukazovali, tohle jsou šaty Popelky, ve kterých ona chodila, no, takže to se jako těžko snáší. Ne, tak jsou to největší osobnosti českého národa, Libuška Šafránková dnes odešla, proto jsem aspoň úvod téhle debaty, která bude politická, bude nepříjemná, určitě se budete dohodnout. Věnoval tomuhle tématu a vidět, že jsme si všichni vážili. Pojďme k politice, pane Juchelko. Co říkáte těm kampaním, které teď se rozbíhají? Já samozřejmě se budu pana Foldyny ptát na ten jarmark a říkám tomu, to je zajímavý. Váš šéf rozdával koblihy ve volební kampani, ale SPD to udělalo jako líp, ty donutí lidi, aby si je kupovali, jo. Vy jste je museli platit. Vůbec nevím nic o jarmarku. Jako já tomu se budeme bavit. No ne, já se chci bavit teď, samozřejmě je to předvolební arena o předvolebních tématech. Určitě. Čím chcete ty lidi oslovit, přesvědčit? Já jsem ještě zaregistroval, že se docela vlídně váš šéf Andrej Babiš teď vyjadřoval o Robertu Šlachtovi. Je to nějaký náznak potenciálního spojenectví? Nic, téma volební kampaň. Děkuji. 4-5 měsíců nás samozřejmě dělí od voleb, takže v tuto chvíli řešit nějaké koalice nebo kdo se dostane do poslanecké sněmovny je úplně předčasné. Co se týká nějakých předvolebních témat, tak určitě jsme se tady nad tím sešli. Můžeme probrat jednotlivé věci, ale v tuto chvíli si myslím, že nikdo s nikým, a to myslím, že potvrdí ani i kolegové, žádné námluvy nejsou, nebudou, nic se nepredikuje a domnívám se, že se to všechno rozhodne prostě až v ten den voleb. No jasně, a je nějaké téma, které chcete
použít na ty, kteří od vás odcházejí? Protože teď máte ty preference okolo 20%, to znamená, musíte teď přesvědčit ty, když jste měli 34, co si pamatuji, aby se k vám jako vrátili. Nějaký téma, na který chcete spolehnout? Já jsem zaregistroval stavbu onkologického institutu, velkou investici, říkal jsem si, no možná ale tohle to je bude projekt, téma. Který tady není žádným předvolebním tématem, ten je tady delší dobu, sehnali se peníze z Evropské unie, tak já pevně věřím, že do budoucna tady tento projekt bude na světě. Tak, ale, já věřím, ale tak dobře, tak to z vás budu páčit postupně. Pane Foldino, já jsem teda tady naznačil, že jestli někdo vletěl do volební kampaně, tak je to SPD. Viděl jsem jako SPďák a kamion, velký trak, ale americký trak, jo. Vy jste takový lokální, vy chcete traků bránit před těma cizákama, tedy to jsem tak narazil na to Andreje Babiše, jak pořídíte si americký trak. Tak americký trak, on je takový nepřehlednutelný, to je v té reklamě důležitá záležitost. No nicméně tomu americkému traku jsme dali českou pointu a to jsou ty české potraviny, SPďák, české. A jak to bude fungovat? To jako přijede na náměstí, jo, tam se otevře pódium a bude mluvit Tomio Okamura, hrát tam roková kapela? Ten kamion je vlastně pódium, ten jo. Vlastně táhne za sebou ten kontejner, který se rozloží, je ozvučený, může tam být ta kapela. A vedle toho budou ty vámi zmíněné trhy českých potravin, kde jsou ty ceny podstatně jiné, jak ceny v marketech. Já jsem to teď jako naznačil, jo, že vy jste to, já teda nepochybuju, že to bude fungovat. Já jsem se nad tím jenom hrozně smál, protože Andrej Babiš ty koblihy musí rozdávat a vy ještě donutíte ty lidi koupit. Jako Andrej Babiš ať si rozdává koblihy, to je v pořádku, to je jeho marketing, ale my bychom chtěli zase ukázat, že i český zemědělec je schopen vyprodukovat. Opravdu tomu věříte, jo? Opravdu je pravda, jo, že když zamezíme dovozu potravin z jiných států Evropské unie. Když odizolujeme český trh potravinářský, že budou levnější potraviny. My nechceme nic izolovat, to za prvé. Izolovat to znamená, že bychom nedovolili nikomu nic. Já si myslím, že je potřeba vytvořit český protekcionalismus, to znamená podporovat. A bude to levnější? Protože vy jste taky vymýšleli ty limity. To levnější bylo samozřejmě. No. Podívejte se, ta dotační politika Evropské unie je tak nejdřív tu Evropská unie říkala, my jsme tady tržní hospodářství a tak dále. No, tržní hospodářství to není ani zdaleka, že opak, do tržního hospodářství nevstupují pořád dotační programy, kdy ten, co prodělává, najednou vydělává, nebo mu to přináší plus. Je tu rozdílnost uplatnění dotačních principů, to znamená mezi dotacemi španělských zemědělců, polských a českých je významný rozdíl. No a nám se tohle nelíbí. My chceme podporovat. To jenom neleze do hlavy, víte. No tak to mě to neleze do hlavy. Vy říkáte, když ty zlí obchodní řetězce, který tady hrozně vydělávají a posílají ty peníze do svých centrál, odřízneme. Když odřízneme dovozce potravin ze zahraničí, pan Okamura mi tady říkal, že polský jabka jsou drahý a já nevím co, tak najednou tady budeme mít potravinový ráj na zemi. Já to jenom nechápu, jak je to možný. Jo. Ale Soukupe, vy to tak jakoby zlehčujete, nebo... Já jenom nechápu, jak je to možný. My chceme vytvořit lepší protekcionalismus, to znamená lepší podporu českých zemědělců, to znamená, chtěli bychom jít na hranu těch možností. My samozřejmě vnímáme to, že jako členové Evropské unie jsme pod nějakými reglementy Evropské unie. Nám se to nelíbí, no ale to je tak všechno, co teďko v této chvíli můžeme udělat. Teda byl bych rád, já jenom nerozumím ty logice, jak to je možný, že to bude levnější? No. Proč už to není teď? No proč by to ne? Protože ti zemědělci to prodávají prostřednictvím nadnárodních řetězců a ty si stanoví takové podmínky a dávají si takové marže, které jsou naprosto nehorázné. Pane Pekso, vy jste europoslanec. Můžete mi jako srozumitelně vysvětlit, jak to teda funguje z vašeho pohledu? Jo? Protože já té logice pana Foldiny rozumím, jenom tomu moc nevěřím. On říká, řetězce mají nehorázné marže, vydělávají desítky procent, tlačí těmi nákupními podmínkami naše zemědělce do ztráty a to, co by mohli vidět naši zemědělci, odvezou jakoby ven. A ještě k tomu jsou tady Španělové, Italové, kteří jsou hrozně dotovaní a ničí naše zemědělce těma cenama. A teď mi to neleze do hlavy, protože když ty Španělové i Italové mají vysoký dotace na tu zeleninu, jak je možný, že pak ta česká bez dotací bude levnější? Já to nerozumím. Takhle. Ono je v první řadě dobrý si uvědomit, jak ten systém funguje. Ono to nefunguje tak, že by Evropa
Evropská unie rozhodovala úplně všechno, nebo Česká republika rozhodovala úplně všechno. Tam je nějaký systém společného rozhodování. To znamená, Evropská unie řekne nějaký rámec, jak ty dotace zhruba mají fungovat. Ale co konkrétně se má dotovat, to se rozhoduje tady v České republice. To znamená, že já vím, že my jsme tady měli nějaký německý kolegy, kteří přijeli na návštěvu. Oni byli třeba strašně překvapení, že u nás se spou peníze do těch velkých průmyslových farem, zatímco vlastně v Německu oni jsou zvyklí, že vlastně většina těch peněz tak, jak směřuje do těch malých rodinných farem. Zase podporuje argumenty pana Foldiny, že ty menší zemědělci jsou schopni vyrábět levnějc, akorát když jsem viděl vajíčka za 2 koruny, tak mi to přišlo takový zvláštní. Já jestli teda můžu... To asi bude jakoby levnější spíš jako v rámci té předvolební kampaně, ne? Protože to budete jako dotovat, ne? To právě jako z toho kamionu. To je právě ta otázka. To je ta otázka, na kterou vám odpoví ten transparentní účet SPD, nebo každé politické strany, protože tam uvidíte ty pohyby těch čísel. Ty potraviny nejsou z volebních peněz SPD dotovat. Já vím, to bude nějaká firma, která s váma pořádá ten jarmak. Já se na to pana Okamury ptám, ale teď se ptal a on mi říkal, že to je nějaká firma, která... Já si myslím, že na pana Foldinu a SPD si posvítí úřad pro dohled na hospodařením politických stran. To bych asi chvíli neřešil. Každopádně, co si myslím, že tam je třeba nastavit prostě podmínky pro vyplácení těch dotací, aby to právě nedostávali tyhle ty velký průmyslový podniky, který prostě z toho tyjou a jako ty důsledky vidíme. No, když se v podstatě podíváte na žebříček největší příjemců dotací v Evropě, tak třetí místo je tuším francouzská společnost Bonduel, druhé místo je španělská společnost Adala a první místo je český Agrofert. Takže tímhle tím způsobem to funguje a těžko s ním něco dělat, dokud to ministerstvo zemědělství bude ovládáno těmi lidmi, kteří jsou teďka v moci. Tak to je pravda, Agrofert je největší příjemcem evropských agrárních peněz. Pane Juchelko, ten střet zájmu, jo, dneska Evropský parlament jako projednává střet zájmu Andreje Babiše a ten Agrofert, a já teď nechci být na Andreje Babiše nějak nepřiměřeně jako vošklivý, jo, ale ten Agrofert opravdu uvedl jako konečného příjemce výhod Andreje Babiše. Jo. A logicky člověk, který je konečným příjemcem výhod, no tak přeci nemá zájem na tom, aby té firmě se špatně dařilo. To je jako logika věci, selská logika, která mi říká, že Andrej Babiš v tom střetu zájmu je. Já vím, už je to omleté téma, ale když už to tady padlo, tak... Tak je to omleté téma, je to pořád prostě jako do kolečka, jo? Střet zájmu samozřejmě Andreje Babiše je velikánským tématem, hlavně jakoby Pirátů, kteří to přinesli na půdu Evropské unie, Evropské komise. Je to dle mého názoru neustálý hon na premiéra s tím důsledkem ho nějakým způsobem vyštípat z politiky. Nikde se nic netají. My samozřejmě všichni v České republice jsme věděli, když Andrej Babiš šel do politiky, že je majitelem Agrofertu. Majitel Agrofertu má platí daně v České republice, není v žádném daňovém ráji. Všichni to de facto obecně ví, ale je s tím samozřejmě jako nějaký problém. Já sám uvidím, jak to dopadne. Protože v tuto chvíli si koresponduje, myslím si, jako ministerstvo pro místní rozvoj, ministerstvo zemědělství, možná i Agrofert s Evropskou komisí. Uvidíme, jak to celé dopadne. Možná, že to nakonec skončí u soudu, ale Andrej Babiš v rámci Lex Babiš, což byl zákon, který byl samozřejmě přijat proto, aby jsme jednoho člověka vlastně jakoby postihli a všechny ostatní vzali vzali sebou. Já se s váma úplně nechci jako konfrontovat, protože jako ten zákon je tak splnil prostě veškeré české zákonné podmínky, jo, zákona o střetu zájmu. Můžu teda poznamenat, že vy s Pirátama teda evidentně kamarádi nebudete, jo, protože vy z té předvolební kampaně říkáte, že Piráti chtějí migranta do každé rodiny, což jako je pravda, že úplně tak jako není, že chtějí sdílet byty, že chtějí sdílet auta, že chtějí dělat Pirátu stát, to říkal váš předseda, já ne. Tak samozřejmě, že si je potřeba nějakým způsobem projet celý ten projev premiéra, který měl, když se hlasovalo o nedůvěře vládě, ale samozřejmě jako z hlediska Pirátů ty náznaky tam jsou velké. Já prostě pořád čtu na Twitteru, kolik má mít jedna osoba v rodině metru čtverečních, ty ostatní se budou nějakým ale způsobem... Ale to jsou takový ty jako takový... Ne, nejsou, no tak to psal, ne? To psal přece jeden váš člen Pirátské strany. Neříkejte mi... A pak dáme
že ne, jo. Žádná, to, že se budou zdaňovat prostě elektroměry a tak dále, ani na celostátním fóru Pirátské strany, ani v republikovém výboru Pirátské strany, ani v předsednictvu Pirátské strany diskutována nebyla. Nic takového programem Pirátů není. A tohle jsou výmysly, které tady opakuje Andrej Babiš a jeho věrní. Já bych to ještě podal poznamenat k tomu střetu zájmu. Třeba na Twitteru člena Pirátské strany. To, co tady zaznělo, a nebylo to pravda. Je nutno podotknout, že střet zájmu řeší v první řadě evropská směrnice proti praní špinavých peněz. No. Tam jsou prostě jasně dané podmínky. A je jasně konstatováno jak Evropskou komisí, tak několika dalšími nezávislými institucemi, že Andrej Babiš ve střetu zájmu je a prostě tu evropskou směrnici porušil. A momentálně jsme dospěli do toho stavu, že Andrej Babiš vyšetřuje evropský veřejný žalobce, protože nejvyšší státní zástupce v České republice musel rezignovat, když se pokoušel tuto záležitost řešit a paní ministryně pane Pekso, já myslím teda, že úplně to jako ten závěr, to co jste říkal, všechno byla pravda, ten závěr mi přišel takový ostrý, ale je předvolební kampaň. Já tady nejsem o to, abych byl obhájce Alex pana Babiše, to vůbec ne. Já si myslím, že všichni ti, kteří volili hnutí ANO a Andreje Babiše, věděli dopředu, kdo je Andrej Babiš a že vlastně Agrofert. To za prvé. Potom přišla situace politická, že bylo třeba najít nějaký zákon, kterým by se usměrnilo to, proč je Andrej Babiš jako podnikatel největší firmy v České republice, v zásadě největší firmy v České republice. Byla jenom otázka času, kdy se bude mluvit o nějakém střetu zájmu. Všichni víme, že Agrofert je tak velká firma a tak rozsáhlá, její působení má vliv do mnoha odvětví průmyslu, že nějaký střet zájmu přijde. Takže přišly politické strany, zejména z opozice, které stanovili Lex Babiš. To znamená, vytvořil se nějaký zákon, který ten Andrej Babiš dodržuje. Můžu mít poznámku. Já si jako nemyslím, že to bylo kvůli Andreji Babišovi. Aha. Je pravda, že takový člověk v takhle jako drastickém střetu zájmu se v politice nikdy neobjevil. Jo? Byli různí podnikatelé, kteří měli třeba stavební firmu jako pan Řebíček a podobně. A už tehdy s tím byl problém. Ale takhle gigantický podnikatel, jeden z nejbohatších Čechů, se opravdu teda v politice zatím neobjevil. Takže on se udělal ten zákon samozřejmě kvůli Andreji Babišovi, ale taky pro všechny ostatní, kteří by... Pane Řebíček měl malilinkatou stavební firmičku a až jeho působení v politice... No ale prej prodal za 700 milionů. Rozšířilo, jo? No ne, prej prodal za 700 milionů, když si viděl na těch veřejných zakázkách. Ten Řebíček, to je dobrý příklad, jo? No, ten Řebíček je dobrý příklad. Ten zákon o střetu zájmu má bránit tomu, aby se stalo to, co udělal Řebíček. On měl nějakou stavební firmu, myslím, v Ústí nad Labem, firmičku, která nabrala obrovské množství státních zakázek v době, kdy on ministroval a říkal, já ji nevlastním, aby pak ji prodal za 700 milionů, koupil si za to fotbalový oddíl a apartmán v Dubaji, je to takový podezřelý. Pane Soukupe, přeci budeme řešit nějakého pana Aleše Řebíčka a Viamont, když o tom se nemluvilo. Já si nepamatuju, že by probíhal nějaký... Zákon se tu zájmuje právě proto. My primárně se tady diskutuje o Andreji Babišovi. Andrej Babiš je produkt 90. let, jako mnoha ostatních lidí. To je produkt, který vyprodukovali všechny ty vlády, které tady... A on se nějak zachoval tak, jak mu oni řekli. To znamená, vytvořil se zákon Lex Babiš, ať se nám to líbí, nebo byl to postavený na základě toho, že Andrej Babiš, velkopodnikatel, vstoupil do politiky, ten zákon on dodržuje, nikdo, protože tady nebyl podáno na něj trestní oznámení, jako ani ty politické strany. Asi jo, to nelíbí v Bruselu. Teď se to nelíbí v Bruselu, tak nám vzkázali, že prostě se s tím něco musí udělat. Já s tím souhlasím prostě, jestli tam je střet zájmu a jestli je něco mimo zákon, pojďme to řešit. Zopakoval. Je to evropská směrnice proti praní špinavých peněz. S českým zákonem to nemá nic společného. Ten zákon je třeba dodržovat a prostě nemůže porušovat ani Andrej Babiš, ani nikdo jiný. Názory na střed zájmu jsme řekli. Můžeme tady to jaksi omílat a běhat v kruhu pořád dokola. Když na to máme nějaký svůj názor, já jsem asi někde mezi vámi, ale budiš. Pojďme k dalšímu tématu. Jo. A to je spravedlnost. Víte, co mě k tomu vede, k tomuhle tématu? Poznámka pana Peksy o odchodu nejvyššího státního zástupce a dnešní zpráva o tom, že v Horoměřicích u Prahy si 60 rodin už po třetí koupilo svůj vlastní majetek, po třetí svůj dům v kauze H-systému. Tam je jako neuvěřitelná ta věc, že ta kauza se táhne už 30 let. Já na to opravdu koukám. A to téma je spravedlnost, protože ti lidé tam zestárli, aby se na stará kolena dozvěděli, mnoha z nich už je přes 70 roků, že si to musí koupit jako po třetí. Už s určitým ulehčením řekli...
Vážený pane soudce, vážený správce konkurzní podstaty, je to opravdu už naposledy, co to platíme? A oni mu řekli asi ano, takže si to jdou koupit po třetí. Tak, z téma spravedlnost. Jako dle mého názoru je to opravdu jakoby frapantní porušení nějaké právní jistoty v České republice, ale jakoby ze strany těch aktérů, ale myslím těch obětí, to řeknu na rovinu, těch, kteří už po třetí zaplatili ty své rodinné domky a žijí 30 let v nějaké nejistotě, jestli je vystěhují nebo nevystěhují. Já nerozumím vůbec soudům, co v tom dělají, vůbec nerozumím všem těm právníkům, kteří v takovéto právní nejistotě všechny ty občany drží, a pro mě to je opravdu jakoby známka toho, plus samozřejmě jakoby s dalšími velkými kauzami, které tady můžeme si klidně jako jmenovat a rozebírat toho, že u nás prostě něco v rámci toho soudního systému i v rámci státního zastupitelství hapruje prostě jednoduše. Státního zastupitelství, tak ten odchod nejvyššího státního zástupce, to je taky téma, jo? Protože tento týden, jestli jsem to dobře pochopil, by ministryně spravedlnosti měla vládě tedy představit toho kandidáta. Já jsem to dobře pochopil, protože Pavel Zeman, tedy po těch událostech, které si určitě okomentujeme, nebo pokud budete chtít, odstoupil z funkce a k 36. tedy končí. Vláda řekla, že nebude žádné provizorium, že prostě jmenuje nového nejvyššího státního zástupce. Máte ponětí, kdo to jako bude? Já to samozřejmě jako nechávám na vládě, to ponětí nemám, nějaká jména samozřejmě kolují v mediálním prostoru, tak uvidíme, kdo to bude. Jo? Pavel Zeman se takhle rozhodl sám, odešel ze státního zastupitelství, tak hledá se po 10 letech jeho nástupce a uvidíme, s čím Marie Benešová přijde. Já nechci být na toho vašeho šefa fakt vošklivý, jo, ale tak člověka napadá, jestli to nesouvisí s tou kauzou Čapí hnízdo nějak, jo, protože tam bylo takových jako divných věcí, že jo, ten vyšetřovatel policejní tento dal státnímu zástupci s návrhem na obžalobu a ten samý den odešel od policie pryč. Já jsem dneska četl, že ten H-systém, jo, má dohromady nějakých 40 tisíc stran toho případu a trvá tady 30 let. No. Jo. Kauza Čapí hnízdo, jo, dle mého názoru si to tady jednoduše můžeme prostě samozřejmě popsat, má 30 tisíc, nebo 36, nebo tak nějak. 36 tisíc. A trvá sedmý rok. Jo, a já už se můžu pomalinku domnívat, jo, a skutečně se tam to mé vědomí překvapí, že se přiblížíme k to začíná, ne, že to je tak trošičku jakoby politická věc, jo, protože nerozumím tomu, že nedokážeme vyšetřit de facto takovýto případ. Tak ten policista říká, že jo, že už to došetřil. No, akorát ten státní zástupce to minule zastavil, ten pan Šaroch. Nevíme, jak se zachová teď. Je tam několik tisíc stran navíc, takže lze očekávat, že do voleb se jako nerozhodne. Nevím, nevím, několik jakoby tisíc stran navíc, jo, ale... No prý, já nevím, já to vím z Lidových novin, že jo. Já jsem si dělal legraci, že... Já taky nevím, jo. Já si dělám legraci. Chci komentovat v rámci toho tématu, který jste tady hodil do placu, a to je spravedlnost, jakým způsobem člověk v České republice žije v právní nejistotě, protože ji de facto nemá. Neví, ze které strany to přijde, neví, o co se má opřít, kam se má obrátit a jestli vůbec jako nějaká spravedlnost tady je. A ten H-systém je úplně frapantním příkladem tady této pokulhávající spravedlnost. Já jsem tady jako řekl ty Lidové noviny, jako že jsem se dozvěděl z Lidových novin jako v legraci, že vždycky, když jaksi pan obmyšlený těch svěřenských fondů, pan Babiš, chce, aby se něco... veřejnost dozvěděla, které přes ty Lidové noviny. Říkalo se, že dokonce... Teďko jsou populární... To nevím, ty snad s panem Babišem nemají společného, ale říkalo se, že když ministrovi je potřeba naznačit, že si má balit, že si má přečíst vyjádření Lidových novin, ale to bylo možná mimo téma, ta spravedlnost. Ten H-systém, mě to hrozně naštvalo. Tak víte, H-systém je pořád doběh, nás dobíhají ty 90. let a prostě ten princip budování kapitalismu v Čechách. 30 let, no ono to tak jako chviličku bude ještě trvat. A podívejte se, ten majetek, který se tady přerozdělil za těch pár let, než vznikly ten kapitalismus v Čechách, no tak ten prostě sebou táhne určitý kárky diskutabilní. Pan prezident Zeman kdysi říkal, že to byl největší zločin od Bílé hory, a nemyslím si, že se něco na tom změnilo.
nedotáhli se vůbec do konce některé věci a my v tom žijeme. Takže nás to furt bude dobíhat. Podívejte se, není na důchody. Já si pamatuju, když se z přebytku hospodářství měl vytvářet důchodový fond, ten se rozpouštěl do vyrovnaných rozpočtů vlády v 90. letech. Mimochodem, no dneska na ty důchody opravdu není a prachy jsou furt. Poslední kus z toho privatizačního fondu byla do státního rozpočtu převedena, myslím, předloni za vlády Andreje Babiše. No, spravedlnost. No tak to je strašně jako smutný téma, protože konec konců ten právní stát, to je jako jedna z věcí, na kterých ta evropská civilizace stojí. Prostě ty pravidla, tak jak jsou nastaveny, musí platit pro všechny od toho nejposlednějšího až k tomu vlastně nejvyššímu. Tady v Česku za těch 30 let jsme se nedopracovali k tomu, že by to skutečně fungovalo tak, jak má. Jo? To je prostě to, bohužel tady musím s kolegou Foldinou souhlasit, takže to nám to často nestává. Prostě ta situace není dobrá. A já si myslím, že prostě tady by měli jaksi svou zodpovědnost ukázat, jak všechny ty předchozí vlády. Soudců přepočtu na obyvatele nemáme méně než Rakousko. Ale to je ten problém, že ty, co jsou vždycky u moci, tak by měly nastavit nějaké zákony, které omezí v konečném důsledku i je samotné. No a prostě žádná z těch vlád za posledních 30 let to nenašla tu odvahu vlastně ten korupční systém rozbít a zbavit se toho. No, a myslíte korupce a soudy? Já teda teď se musím jako zastat. Ten nějaký korupční, to nějaká korupční kauza? Systém byl postavený. Ten systém tak, jak je postavený, prostě neplní svůj účel. Jako neplní svůj účel. Celý justiční systém, ten systém ekonomických a zákonných vazeb, který byl nastaven v 90. letech, vytvořil podmínky k tomu, aby se budoval tento typ kapitalismu, který budeme rozmotávat. Prostě pomáhá, je další velká kauza. Bohužel to tak je, to s kolegou málo kdy spolu musím to musíme užít. To je dobrý, tak se vás... Že jako další velká kauza je ten regionální operační program, že v Ústeckém kraji, který teď po tuto chvíli tento týden vlastně šel s žalobou k soudu a taky to trvá od vlastně 90. let. To není tak... Ne, 90, to bylo 2008. To bylo 2012, to tak starý skutečně nebylo. Mimochodem, když jsme u té spravedlnosti, je správné, aby nejvyšší státní zástupce, abychom uzavřeli tohleto téma, to státní zastupitelství bylo zavěšeno pod ministerstvo spravedlnosti, aby tam byla ta finanční i personální provázanost. Protože teď to tak je, protože ministryně spravedlnosti navrhuje vládě toho nejvyššího státního zástupce, ale všechny pod ním jmenuje ministryně spravedlnosti, nebo minister spravedlnosti. Je to jako správný. Slovensko to má jinak. Tam je ten úřad generálního prokurátora, který ho volí parlament. Ten tedy formálně s vládou nic společného nemá. Tak my jsme měli jakoby ve sněmovně zákon o státním zastupitelství, kde se to snažilo nějakým způsobem tady toto vyřešit, ale jsou tam určité, dle mého názoru, jakoby páky, které vlastně zajistí to, aby ten státní zástupce nezávislý byl, ale co to jako nezávislý státní zástupce, jo? To mi jakože... No, představitel veřejný žaloby, vláda... aby ty politici do toho nemohli jako sahat personálně, mocensky, aby právě tady potom nebyli... Tak já si myslím, že oni nesahají jako samozřejmě personálně a mocensky, hlavně jako do těch živých kaus, to je to důležité. Je důležité, aby ti politici nějakým způsobem odslonili a dali samozřejmě klid jako na práci všem těm, kteří nezávislí nějakým způsobem mají být, ať to stojí, co to stojí. A to si myslím, že naše vláda samozřejmě jako dělá a dělat jako nadále bude, jo, že do žádných živých kaus se nikdy jakoby nezasahuje. Je tady ta pochybnost o tom nejvyšším státním zástupci, to je ta pochybnost, jestli to není nepřímé ovlivnění té kauzy Čapí hnízdo prostřednictvím personální změny, ale je pravda, že zatím nemáme indicie k tomu, že by jaksi bytě vládní garnitura, ale včetně vás, poslanců, poměrně rozpínavá ve vztahu k institucím, který by neměly být objektem jejich zájmu, jo, třeba Česká televize a tak, tak do justice žádná velká chapadla, aspoň nic takového se nestalo. Aspoň o tom nemám informaci. Myslím si, že to je jako dobrá zpráva. Jo? Já se ještě musím jako zastavit u toho, jo, že vy to tady jako nějakým způsobem rámujete tak, že by se něco jako vyměňovalo kvůli jako nějak účelově. Jo? Pavel Zeman byl 10 let státním zástupcem. Já nevím, Seznam zprávy přišly na jeho velikánskou kauzu, kterou měl ohledně svého kamaráda penzion. Hrál v tom nějakou roli soudce Černín, který to všechno dal na světlo. No tak můžeme to zmiňovat a můžeme... Ano, ale Pavel Zeman odstoupil sám.
sám, jo. A nevím, jestli to může být pravdu. Třeba i pod vlivem tady tohoto, pod vlivem tak, únavy, no. 10 let ve funkci, nebo má jiné ambice, jo, chtěl jít samozřejmě trošičku výš do Evropské unie. Já nevím, jenom, jestli můžu zeptat, vyzval diváky, jestli by si nevysledovali tu tiskovku, kterou měl, když odstupoval a co tam říkal o důvodech svého odstupu. To si myslím, že já to jsem chtěl jako poznamenat, že ono... Paní ministrině, málo kdo řekne, já odstupuju z těch důvodů, že na mě, já nevím, Seznam Zprávy něco mají, něco přišli, nebo já... Ne, on teda tvrdil, on teda Pavel Zeman říkal, jo, ale... říkal něco jiného. On jo, říkal, že na ně bylo vyvěny takový tlak. Marie Benešová to popřela. Takový tlak. Velmi razantně to popřela. Jo? A nevěřím tomu, že by od Marie Benešové bývalé nejvyšší státní zástupkyně byl nějaký tlak, kdy na ten systém zná. Tak dobře, tak budeme se teda držet tohle tématu. Koukám na pana Foldinu. No, tak dobře, tak jak mám pojmenovat teda vystupování ministryně spravedlnosti, která říká, že na něj podá kárnou žalobu, to není tlak? Tak já si myslím, že zaprvé asi nevíme všechny detaily té diskuze mezi paní ministryní a panem státním zástupcem, nejvyšším státním zástupcem, panem Zemanem. Já do té kauzy nějak nechci vstupovat s nějakýma spekulacemi. Ty informace my opravdu nemám. Já je nemám teda. Já taky informace ne, a nemám důvod nevěřit ani panu Zemanovi, ale nemám důvod ani nevěřit paní ministryni, která za to má odpovědnost, že jo? Samozřejmě a celá vláda, takže v této chvíli opravdu nechci spekulovat. Já si myslím, že by asi musela jako projevit dostatek inteligence na to, aby aspoň řekla, aby se aspoň bránila a tvrdila, že to není pravda, když jaksi... Pánové, tak a další téma korupce. No, tak vy se smějete, ale je pravda, že takové vzedmutí lidí, kteří byli naštvaní na poměry v zemi, jo, kteří byli naštvaní na to, že viděli na vlastní oči. Každý z nás měl nějakou zkušenost s tím, že veřejné zakázky se ohýbají, že na radnicích měst nebo ministerstvech sídlí nebo sedí v různých funkcích prapodivní lidé s nedobrou pověstí. Všichni jsme nějak tušili, že nějaké všimné nebo nějaký procenta ze zakázek, dotací a tak dále se dávají. A tehdy došlo k zásahu na úřadu vlády. Lidé se naštvali. A mimochodem podpora hnutí ANO byla dána také tím, že už toho měli dost, téhleté situace. A teď je otázka, jestli ta korupce, na kterou jsme v uvozovkách tehdy byli zvyklí a lidé to pak odmítli, odešla, jestli už prostě není. Nebo ji nahradila nějaká jiná forma, anebo zůstala stejná. Akorát už se o tom nemluví, protože to třeba policie nevyšetřuje, já nevím. Já samozřejmě naznačuju ten vzestup hnutí Přísaha, jo, Roberta Šlachty, který během několika měsíců vystoupal zhruba na 5%. A já nevím, jestli bude růst, ale zdá se, že odezvu jeho jméno mezi lidmi jako má. Jo. Tak, korupce. Promiňte na tohleto expoze, kterým jsem vás chtěl jako... pošťouchnu. Tady furt šťouchám do pana Juchelky. Já jsem mluvil, já se pak soustředím na pana Foldinu. Ne. Já si myslím, že tehdy byl skutečně ten problém, že ta korupce byla tak rozšířená a bylo to v podstatě jasné každému. Od té doby se možná ten systém trošku změnil, že ty větší ryby sežraly ty menší ryby. A teď tady máme skutečně jako jednu velkou rybu, které se diví celá Evropa. A všichni na to koukají překvapeně, ale prostě ta tady momentálně určuje v tom korupčním prostředí to ono. No, to já nevím, jo. Já nevím, jak je vidět, že to jako kamarádi nebudete, Piráti. No, my se to ani nehrajeme. Ale lidsky... jako, toto jsou normální jako keci. Jako, komentujte mi to. Asi po druhý budu souhlasit. Já prostě si myslím opravdu, to, co řekl kolega, ta menší korupce na úrovni měst a obcí se opravdu výrazně snížila. Já jsem o tom přesvědčený, že starostové a zastupitelé na městech a na obcích, krajští zastupitelé výrazně udělali všechno pro to, aby se možnosti korupce zmenšily. Pak nějaký diskuze asi někde probíhají, nějaký v hospodě lidi nadávají. Nicméně skutečnost je taková, že ten dopad té korupce tady v 90. letech na těchto úrovních, komunálních úrovni byl velký a myslím, že to se snížilo. Nechci hodnotit, víte, ona asi vypadá jinak, ta korupce těch absolutně velkých ryb. Ona má sofistikovanější podobu. Ona dneska vlastně
Ona to je korupce, kterou vlastně neumíme ani popsat, jo. Jestli můžu je v tom, že ty malý ryby ty zákony porušujou, ale ty velký ryby, ty si totiž ty zákony vytvářej. Nebuďte jako příliš jako vztahovační, jo. Ne, já nejsem vztahovační, já mám jenom příběh, jo, třeba, jo. Já jsem byl zastupitelem v Ostravě dlouhá léta a byl jsem v rámci jakoby kontrolního výboru a zrovna tam vcházelo právě do prostředí právě tady těch zastupitelstv a těch obcí zákony různě jako o střetu zájmu a tak dále. A já jsem viděl prostě, jakým způsobem se strašně jakoby posunulo to myšlení, ale z hlediska jakoby nějakých obav a strachu, jo. I třeba těch rad a těch primátorů a starostů, jo. Já si vybavuju živě, že na různé zakázky se třeba dělali i dvě nebo tři právní posudky, jo, proto aby vlastně někdo někoho někde náhodou neoznačil kvůli nějaké ceny a tak dále. Jo. A myslím, že částečně i tady toto paralyzovalo právě ten tah na branku u některých rozhodování právě třeba na úrovni obcí. Jo. Já právě vidím jako tady pány, jako že oni se jako notujou, jo, SPD a Piráti, pravděpodobně budoucí vládní koalice, ale na druhou stranu nedokáží říct jakoby nic konkrétního. Jo. A já bych chtěl jako se zeptat teda, který zákon Pane Jukolko, já to nemyslel jako teď. Já myslím, že ukázkový příklad je ten zákon o střetu zájmu, který teď, když vlastně byla na stole novela, tak pan premiér si tam nechal na schvál díru, aby ten Agrofert nemusel přiznat. A ten zákon o střetu zájmu jde právě na nějaké hraně jakoby ústavnosti toho, že potom nikdo, kde nějakým způsobem aktivní, má SROčko, akciovku, tady pan Soukup do politiky, tak nebude moci jít, protože prostě něco jakoby vlastní a něco má. Jasně. Jo, a vy tady toto zabraňujete, takže to dáváte jenom určité skupině lidí a tu druhou jako těch občanů eliminujete. Takhle můžu jenom že ty témata etický standardů, co by mělo být normální, ale my když jsme řešili v podstatě všechny kandidáty na evropský komisaře, tak byť tam do toho šlo několik lidí, kteří jako přiznávali, že mají akcie, tak když seděli na grilování v parlamentu, tak říkali, už jsme prodali. Už dobře, pane Pexo, jo, jenom že někde eurokomisařem 5 let, jo, ale už jste z prvního první se stanete poslancem a prvního druhým nejste. Pane Juchelko, jenom jestli jo, protože jsou třeba předčasné volby. Pane Juchelko, já nevím, že ty otázky kladu, Pane Juchelko, otázky fakt kladu já. Já bych nerad, aby pan Pexa nastoloval témata. Já jsem chtěl jako tu vaši podrážděnost jako trochu mírnit, jo, protože já jsem to opravdu nemyslel tak. Pan Pexa jako váš politický protivník logicky říká, vy jste symbolem korupce. Já jsem to takhle nemyslel, jo. Já jsem se ptal, jestli ta korupce zmizela, protože zase tvářit se tak, že jako je všecko v pořádku. Já to teď nemyslel na vás, jo, na hnutí ANO nebo Andreje Babiše. To by jako nebylo správný. Tady a ještě se řeknete mimochodem. Ne, a to by jako nebylo správný. A na druhé straně to jak rezonuje hnutí Přísaha teď v těch průzkumech, tak je jako poměrně překvapivé, protože jmenuje se to Přísaha, vede to bývalý policista, tak logicky to znamená korupce, že jo? To je jako celkem logický, to je jako normální. Tak. To znamená, jako, že Přísaha bude teď jako řešit jako korupci. No takhle to lidi vnímají. Asi jo, asi jo. Mají pěkný marketing. Já souhlasím, jako jo, jenom ať je více jako protikorupčních zákonů. Jo, marketing při hodnotí Přísaha, když se podíváte na ty výrazové prostředky, jsou vysoce profesionální. Váš předseda říkal, že to dělají dobře a že proti panu Šlachtovi nic nemá. Tady teda k té koalici, jo. Ono se spíš mluví, že to spíš dáte dohromady vy, jo. No. Hnutí ANO, SPD. Já si myslím, že při racionálním uvažování všech lidí, kteří sledují tady kolegy Piráty, tak ten strach české veřejnosti začíná být opravdu velký a můžou stokrát říkat, že to tak nemysleli, takže lidé mají strach z těch jejich přístupů ve vztahu jak k majetku, jakým způsobem se dívají na lidi, kteří něco mají nebo něco dokázali, tak k jejich pohledu na multikulturalismus, na gender a na nové výmysly GD a já nevím, jak se to všechno GDPR. Jmenuje. GDPR a LGBT a IQ komunity a tak dále. To je to šílený a oni s tím přichází, tak bohužel teď, jsou takový novátoři. A teď téma, jo. Počkejte, kulturní revoluce. Vy se určitě k tomu vyjádříte, ale já bych chtěl nadhodit téma. To téma se jmenuje daně. Musíte přiznat, že když vy, Piráti, jste vyhodili do éteru zvýšení daně z nemovitostí,
I když jste to pak vysvětlovali, že by se to nemělo týkat těch nemovitostí k bydlení, bytů, domů, chalup a nebo nějakého záhumenku nebo políčka někde za obcí, že by se to mělo týkat jenom těch komerčních nemovitostí, tak to mezi veřejností jako rezonovalo strašně negativně. Já si dokonce myslím, že ta určitá stagnace v těch vašich preferencích může být dána tímhletím. Jo. A tak to teď jako uveďte na pravou míru, nebo mi řekněte, co se bude dít s příjmama státního rozpočtu. Já vím, že nejste český poslanec, jste europoslanec. Co se bude dít s příjmama státního rozpočtu, jestli bude nutný zvyšovat daně? Takhle obecně, tak. Jo. Prostě ta filozofie Pirátů v tomhle tom byla vždycky stejná. My chceme prostě, aby ty daně byly férový, to znamená, aby ty velký platili odpovídající podíl a neplatili to všechno jenom ty malý, jo. Protože v tuhle tu chvíli, tak jak je ta situace položená, tak v podstatě většina toho daňového břemene leží prostě na zaměstnancích, živnostnicích, drobných podnikatelích. V okamžiku, kdy máte firmu, která má prostě mnoha miliardový obraty, tak vy uděláte tu věc, že si odstěhujete do nějakého daňového ráje a ty daně v té České republice typicky neplatíte, nebo si nastavíte ty zákony takovým způsobem, abyste tam prostě nějakým přeprodejem licencí k různým výrobkům nebo něčím takovým ty zisky v podstatě jako vyvedl a nemusel tu daň jako zaplatit. Říkáte, čili důsledně se bude vymáhat to, co tak, už by se mělo, aby se neobcházelo. Přesně tak. Je třeba to důsledně vymáhat v podstatě od všech, to znamená v první řadě od těch velkých, kteří se tomu v tuhle tu chvíli vyhejbají. A já bych jako asi chtěl říct ještě jednu věc. Tady pan kolega Foldyna měl plamený projev na téma komunismu, genderismu a podobných věcí. To je plný nesmysl. Komunismu, genderismu? Já nevím, jestli to říkal. Nechci vás chytat za slovo, o tom se nechci bavit. Podívejte se v tuhle tu chvíli, o čem se baví G7, o čem se baví OECD. To je přesně tenhle ten typ problému. Jak donutit ty největší společnosti, aby taky platili daně? My v podstatě jako neděláme žádnou magii. My děláme v podstatě to, co řeší všechny normální státy. Jo, mluvíte o těch jako Evropě a daních technologických firm a tak. To je asi celkem v pořádku. To je normální a prostě my chceme, aby ty velký skutečně platili daně a nemuseli to platit obyčejní lidi, to je všechno. To je tady Tobinova daň, to je takový nástroj, který se v zahraničí ty bankovní. To jsou ty bankovní při těch přesunech těch transakcích. Samozřejmě, to jsou věci, o kterých se určitě dá diskutovat. Nicméně vůbec bych se nechtěl diskutovat o tom, že bychom měli hledat daňové příjmy ve zdaňování české veřejnosti, to znamená OSVČ a dalších, nic. Ty rezervy jsou opravdu v těch velkých podnicích a v těch nadnárodních podnicích a velké rezervy jsou v daňových výdajích. Pojďme se podívat na výdajích státu. To bude druhé kolečko. Jak já teď mluvím o příjmech, právě já to chci rozdělit, aby lidé dostali jasnou informaci. Pan Peksa se snaží říkat, nebudeme přesouvat to přímé zdanění k lidem, budeme chtít zdanit víc ty bohaté korporace a tak. To jako teď to jsem tak jako pochopil. Vy jste teda hlasovali pro zrušení superhrubé mzdy? My jsme hlasovali, protože my jsme přesvědčeni, že ten občan s těmi penězi dokáže naložit lépe než ten státní úředník. Podívejte se. Zvyšování daní u vás. Já dám jenom, když pan Petříček, než byl tím ministrem, tak se rozhodl, že pošle 6 milionů nějaký neziskovce do Běloruska. Podívejte se, věci Bělorusové žijou, jak se žije v Bělorusku, Maďaři v Maďarsku a proč já bych měl na to posílat peníze daňového poplatníka České republiky? Chápejte, my tady zkoumáme demokracii v Nigeru, zkoumáme genderovou vyváženost, zkoumáme věci, za které vydáváme peníze českého daňového poplatníka. Co z toho ten daňový poplatník má? Oni ty lidský práva. To je třeba ten střed. Lidský práva. Neskovávejme za lidský práva další výdaje. Dobře. Věcí, z kterých český daňový poplatník nic nemá. Já vím, dneska tady byl Michal Kocáb v pořadu Týden podle a ten říkal, že tehdy v listopadu byly 4 pilíře, který chtěl, nebo který se říkalo, že jsou prioritou. Jedna je zbavit se Sovětu, za druhý omezit vliv komunistické strany, za třetí opravdu svobodná lidská práva a za čtvrtý NATO a Evropská unie. A říkal, on se to trošičku drolí, no. Já jenom navážu tady, jo, jestli můžu, protože my z ODS jsme prosadili, samozřejmě SPD hlasovalo také pro snížení superhrubé mzdy, protože opravdu si myslíme, že lidé by měli mít co nejvíce peněz, protože si s nima dokážou hospodařit nejlépe, jak oni mohou. S tím je i navýšení rodičovského příspěvku z 220 na 300, 1450 pro dvojčata. Navýšili jsme ve třetím, čtvrtém stupni postižení lidem a tak dále. Jo. A vlastně on se to jako hezky poslouchá, pane Pekso, jo, ale by se třeba pro snížení superhrubé mzdy, aby měli
více jako by ti občané, by se pro ně proto nehlasovali, jo? Takže vy jenom prostě o tom neustále mluvíte, potom samozřejmě nemáme nic proti tomu, abychom zdanili více. Pane Pekšo, počkejte, fakt, pamatujte si, co chcete říct, když to zapomenete, je to váš problém, ale teď mluví pan Juchelka. Technologické giganty zdaňovat je samozřejmě jako by v pořádku, budeme se určitě o tom bavit. I paní ministryně Schillerová naznačovala nějakou 5% digitální daň. V tuto chvíli samozřejmě jako by uvidíme, nevím, jestli to stihneme do konce volebního období, ale určitě skutečně to jako to gro je nechat co nejvíce peněz občanům. Oni nejlépe ví, co, jak s tím mohou naložit. Tu ekonomii můžou samozřejmě podpořit tím, že budou utrácet a samozřejmě nějakým způsobem jako zužovat ten stát. Se hezky poslouchá. Teď pak dojdeme k té... K tomu tématu výdaje. Tak, pane Pekso, zapomněl jste to, co chtěl říct? Ne, nezapomněl. Takhle, ve chvíli, kdy škrtá nějaký příjem toho státu. Já proti rušení superhrubý mzdy nebo takový, to bych asi nebyl. Ale když škrtáte nějaký příjem toho státu, tak musíte přiměřeným způsobem poškrtat ty výdaje. Co vy jste udělali? Vy jste škrtli příjmy a na výdaje jste nešáhli. No, co se stalo? V rozpočtu se objevila díra 80 miliard ročně. Aha. Co se stane, když ji tam necháte? No tak jak dlouho bude trvat, než se ten státní rozpočet položí? Jo? A jako situaci, kdy ten stát předlužíte, což je to, co vy děláte, tak ten stát půjde tou řeckou cestou a pak nakonec zbankrotuje. Což je to, co vy děláte. Tak teď mi teda řekněte, kde ty peníze seberete, protože vy nemáte ten zdroj. Vy ten zdroj nemáte a to povede ke krachu, ale pak nedostanou ty lidi ty důchody. To je strašně dlouhá replika. Já samozřejmě rozumím, že jako z toho hlavice europarlamentu jste úplně jakoby vzdálen se svým super příjmem od toho obyčejného člověka, že jste možná nezaznamenal. Člověk v této zemi. Že jste možná nezaznamenal, že tady máme asi rok a tři měsíce nějakou krizi pandemickou, ekonomickou, ekonomika zastavila a že se nějakým způsobem musel každý občan v České republice živnostník a podnikatel zadotovat. Moment, můžu time out. Takže rozumím, pane Pekso, dolů nevidíte. Pane Juchelko, já mám hrozně rád, když se hádáte, bod číslo jedna. Za druhý, bod číslo dvě, když se chcete hádat, tak musíte prosím pěkně jeden po druhým, protože ono to v té televizní obrazovce a pan Juchelka to ví, ono se to sleje a vůbec nikdo vám nerozumí, tak byť máte sebechytřejší argumenty, tak vám stejně nerozumí. Takže to střihneme a půjdeme ještě jednou? Ne, teď bych to nestříhal, ale pana Peksu bych prosil přestat hrát na hru na poslední slovo a neskákat do řeči, to bych teda poprosil. Dobře, tak já to zkusím, tak. Ono to je panu kolegovi Juchelkovi. Takže ještě mám, jako já to asi opakovat nebudu, jo, to poselství prostě jako bylo jasné, máme tady rok a tři měsíce nějakou krizi pandemickou, musela se zavřít ekonomika, museli jsme ekonomice pomoci a v tuto chvíli argumentovat tím, že skončíme jako Řecko, když jsme čtvrtý nejméně zadlužený stát v rámci Evropské unie a to jsme, před náma je i Německo, které je zadluženější více v rámci hrubého domácího produktu, tak samozřejmě, že rozumím tomu, že tomu asi nerozumím. Ano, tam je to, přijde, témata učuji. Tak a teď výdaje. Výdaje státního rozpočtu. Já jako na to říkám tak, jo. Ano, jsme čtvrtou nejméně zadluženou zemí v Evropské unii. Problém je ta rychlost zadlužování. Jo. To je ten zásadní problém. A ta rychlost zadlužování je opravdu dána výdaji. Jo. To, co se říká, že se proinvestujeme z té krize, na ten příští rok je tam 180 miliard, přesto je tam schodek zhruba 390. Ty výdaje spojené s covidem tam už příští rok nejsou. Počítá se s hospodářským růstem zhruba 44% a přesto je tam poměrně velký deficit. Ta logika říká, že ty výdaje, ty běžné výdaje státního rozpočtu jsou prostě příliš vysoké. Logika říká, že když je to v roce 2022, tak to potom při tomto tempu bude i v těch dalších letech. A pak se opravdu může stát to, co říká pan Peksa, že s tím budeme mít obrovské problémy s mírou zadlužení státu, s dluhovou službou, to znamená úroky, které budeme muset platit, výši těch úroků a dokonce můžeme teda narazit na tu takzvanou dluhovou brzdu, to víme. A ten problém je teda v těch výdajích, což je to další téma tohoto kolečka, výdaje státního rozpočtu. Já vím, že SPD to hrozně baví. No, vás. Jestli mě baví výdaje státního rozpočtu. No ne, to téma.
a hned dostane po vás, kde škrtat, jestli je to nezbytné, co s tím dělat, jo. Jestli je možné ty výdaje státního rozpočtu zmenšit tak, aby byl zachován tedy ten servis a kvalita služeb, na které jsme zvyklí, ať už jde o ty silnice, ať už jde o dálnice, ať už jde o školství, ať už jde o zdravotnictví a tak. Tak, téma. Rozhodně takoby to strašení toho, že nějakým způsobem skončíme jako Řecko, tak to je absolutně liché. Samozřejmě, že my máme nějakou rychlost toho zadlužování jako všechny státy v Evropské unii v rámci covidu a té krize, která přišla. Sama Evropská komise, myslím, že pan Peksa proto zvedl ruku, se zadlužila 750 miliardami euro právě proto, aby mohla nastartovat ekonomiku v Evropské unii. Není to nic, co by nebylo v tuto chvíli v rámci té krize, kterou prožíváme, mimo. Je to prostě běžná záležitost. My máme 38,1% zadlužení v rámci HDP, jak říkáme, to čtvrté nejmenší zadlužení a v rámci těch příjmů do státního rozpočtu se můžeme bavit o daňových výjimkách, které tady zhruba máme za desítky miliard korun, které bychom měli nějakým způsobem napravit, aby to bylo spravedlivé pro všechny. Můžeme se bavit o zeštíhlování státní správy, ale na druhou stranu já se chci bavit o tom, že jsme navýšili platy pedagogů. Jo, že jsme dodrželi náš předvolební slib. A ale uznejte, že bez nějaké redukční diety státního rozpočtu. Ale to samozřejmě si všichni rozumní ekonomie jakoby uvědomujou. Jo? Akorát, že teď v tuto chvíli strašit tím, že nebude třeba do budoucna na důchody, tak je plitká populistická předvolební kampaň. Pane Foldino, výdaje státního rozpočtu. No tak pro nás jsou výdaje státního rozpočtu jedním z velkých témat a myslíme si, že jeden z velkých jakoby odběratelů státního rozpočtu je byrokratizace a byrokracie jako taková. Podívejte se, jakým způsobem rostou výdaje státní správy. My jsme vlastně v roce 2000 zřídili krajský systém, byla změněna ústava a očekávali jsme, že poklesnou výdaje na veřejnou správu. Opak je pravdou, my roste byrokracie, protože z Evropské komise a z Bruselu přicházejí nové a nové reglementy, které musí zpracovávat ta byrokracie. To znamená, my tady žádáme o nějaké peníze, k tomu musíme vytvořit celé řady institucí, které zpracovávají ty údaje, pak je kontrolují a tak dále. Takže my vlastně ten národní důchod požírá tato byrokracie, která nepřináší té společnosti nic. Pak je tady neziskový sektor, o kterém bychom jistě mohli tady diskutovat. Jsou neziskovky, které mají své opodstatnění, které se starají o důchodce, jsou to neziskovky, které se starají o sport, o děti. A pak jsou tady neziskovky, které prožírají peníze českého daňového poplatníka. Já chápu, že mě řeknete, že to je rozpočet, dejme tomu 300 milionů, že to je marginální záležitost v rámci to hodně, těch miliard. Mezi těma neziskovkama opravdu největšíma je ten největší příjemce dotací je sdružení právnických osob, který je vědecký. Pak je tam fotbal, hokej. Podívejte se, když se podíváte na úřad vlády, kdo všechno čerpá, když se podíváte na úřad vlády, to je něco hroznýho. Teda jako to musím říct, že teda to jsem ještě neviděl, jak se vyhazují prachy českého daňového poplatníka. Ale když se podíváte na ministerstvo školství, podíváte se na zbabranou inkluzi, na které se vláží 16 miliard, a jaký má výsledky? 16. Nevím, co do toho počítáte, ale oficiálně to. No. To jsou peníze, které prostě tomu státu chybí a my bychom nechtěli, aby se takhle vyhazovali. Dobře, takže pojďme dávat na racionální neziskovky, věc. Inkluze. Inkluze, potom. A ještě vždycky říkáte armáda. No teď jsem to chtěl, vy jste mě skočili. Ne, já už to mám najetý od pana předsedy Okamury. Já bych to chtěl, aby jsme tu armádu jasně zásobili zbraněma a věcma z vlastních zdrojů. Pojďme to dělat, jako to dělají všichni ti ostatní. Tady máme zakázky zahraniční. Já vím, ale já nevím, jestli vyrábíme tanky, myslím si, že ne, ale to je celkem jedno. Ale byly doby, kdy jsme vyráběli. No, ale už jsme úplně někde jinde. Stíhačkama to taky bude blbý. No, tak třeba tady nějakou smontujeme. No. Něco postavit. Ale taky jsme byli, když jsme tady vyráběli na zvukový letadla. My nejsme banánová republika. Ale pravda je, že když si banánovou republiku za 30 let s nás udělali tenhle systém. Já teda nevím, já bych na ten komunismus tak pyšnej nebyl. Já na něj nejsem pyšnej, ale vám to pak zbankrotovalo. No, dobře. Tak počkejte, výdaje státního rozpočtu. My jsme se s panem Faldinou trochu odklonili od tématu, ale bylo to docela zábavné. Trošku to rozkladli. Dobře, tak výdaje státního rozpočtu, protože bez té redukční diety to opravdu jako nepůjde.
Takhle abych asi začal u té byrokracie. Ono velký problém je ten, že vlastně velká část těch úkonů, který ta státní správa dělá, ona je vlastně dělá pořád tím starým způsobem, že to řeknu blbě, jako za Rakousko-Uherska. Prostě ty lidi tam mají pořád papíry a přepisují to z papíru do papíru. A tady se vlastně jako nepodařilo tu státní správu jakýmkoliv způsobem zdigitalizovat, jakýmkoliv způsobem zefektivnit zpracovávání těch informací. Jo. Že já bych asi začal v první řadě tím, že to, co děláme, začneme konečně dělat efektivně. Spíš než že bych tady sliboval nějaký čistky ve státní správě, který si myslím, že by mohli mít. Já nevím, já vždycky, když se mluví o digitalizaci, její fungování, no. Já vždycky, když se mluví o digitalizaci, tak si představím, že se koupí zase další software a další registry a bude to stát miliardy, aby se pak zjistilo, že to zase nefunguje. Zásadní problém je v tom, že když vlastně ten software jako objednáváte, tak ten člověk, co objednává software, by měl mít aspoň elementární tušení, co vlastně objednává, co je vevnitř, jak to což funguje. Jo. Jako což bohužel prostě při tom, jak se dneska zadávají ty výběrové řízení, naprosto není ten případ. Takže se koupí předražený šmejt, který je prostě 10x nebo 100x dražší, než kolik byste vlastně musel zaplatit, a podle toho vypadá. No. Digitalizace státní správy, tak na tom se s panem Pexou jakoby zhodneme. Jo? Včera tady byla třeba kolegyně Kořenová, která má dvě ceny roku za zákon roku právě za digitalizaci. Jo? V tomto roce a v minulém roce získala. Pane Soukupe, já se dovím jednu poznámku. Podívejte se na IT technologie, jak se využívají ve státní a veřejné správě IT technologie, třeba ve zdravotnictví. Každý kraj, který rozdrobilo se zdravotnictví, ten systém UNZU, krajský ústav, národního státní ústav, to se rozdrobilo, teď to dělá 13 krajů. No to je úplně blbě. Je to neracionální. A vy jste nějaký milovník socialismu? Ne, ne, racionality. Jo. Teď všichni dělají IT technologie. V Ostravě je jiný systém IT technologie. Je to nekompatibilní. Vy vůbec nevíte, kdo co má na té kartě. Takže proč v téhle zemi není jedna IT technologie třeba zdravotního systému stejná od Ústí nad Labem do Ostravy? To já nevím, tomu nerozumím. To je otázka, která by měla směřovat tam, proč ještě nemáme ministerstvo informatiky. My jsme ho prosazovali, ale tam bych asi s tím strana na mě. Já bych asi s tím souhlasil. Iracionalita ty veřejné správy je normálně strašná. Tak já teď a nechci, na školství se podívejme. Pane Foldino, já teď teda nechci zabředávat do toho, který systém je. To ministerstvo informatiky jsme kdysi měli. Tuším, že se sloučilo s ministerstvem vnitra za dob Ivana Langra. Z nějakého důvodu od té doby ministerstvo vnitra řídí Českou poštu. Já nevím přesně proč, ale už to takhle nějak zůstalo. Vždycky, když se takováhle změna udělá, tak pak tom léta letoucí to tak funguje. A od té doby máme Českou poštu pod ministrem vnitra. No, tak možná to ministerstvo těch 13 krajů. To je super, že se to povedlo, že se pak klesla byrokracie. Já si myslím, že došahneme. Měla u těch IT technologií existovat nějaká standardizace, interoperabilita, tyhle ty věci. Položit otázku panu Michalkovi. A digitalizace? Úřadů. Ne, u těch úřadů. Digitalizaci už nechceme bejt. U těch úřadů. Tady se strašně mluví o tom novém stavebním zákoně. Jo, já vím, že hnutí ANO je na to pyšný, že to jako prošlo parlamentem, teď to bude schvalovat Senát, a jestli to chválí Senát, stihne se to podepsat u pana prezidenta, tím pádem ten nový stavební zákon by se vám teoreticky vzato mohl podařit jako velké vítězství tohoto volebního období. No, dobře. Ale ta otázka je tam zřízen teda systém státních stavebních úřadů, kde by opravdu mělo být několik tisíc úředníků, jo. Opravdu by tam mělo být několik tisíc úředníků. Já nechci strašit, ale hovoří se až žádné o 13 tisících. A ten princip 13 tisíc teoreticky za to, že tam bude tabulkových míst. A ten princip by měl být ten, že z těch obcí a z těch krajů oni jako se odejdou, ty úředníci, kteří dělají tu stavební agendu a naplní jako ty stavební úřady, nově zřízený. Takže by teoreticky vzato to mělo být jako šul nul. Potíž je v tom, že víme Murphyho zákon. Jakmile se zřídí nový úřad, tak se okamžitě naplní novejma úředníkama. Dalšíma, zákon, ne těma přešlejma. Jako může možná jakoby fungovat, to já nevím, to ukáže až historie, jakým způsobem tady tento Murphyho zákon, který tady jako předjímáte, byl naplněn. Nicméně ta centrála toho stavebního úřadu má být tuším v Ostravě. To je moje rodné město, já to samozřejmě podporuju. Ale to gro toho stavebního úřadu je, aby se opravdu nelítalo pro nějakých 24 razítek, které jsou to chvíli potřebujete, nebo 21, nebo 42, nebo kolik. Aby to skutečně bylo zjednodušení stavebního řízení. Já jsem teď četl nějaký článek, že ve Spojených státech, když máte pozemek, tak tam vám stavební úřad do jednoho měsíce povolí stavbu rodinného domu. Zeptněte všech developerů, jak dlouho jim trvá, než vůbec něco prosadí, než někdo něco někde postaví. Takže je to zjednodušení stavebního řízení. Na kolegy, ANO.
Jedno z velkých fiastek a peněz je sportovní agentura. Podívejte se, co předvedli. Stáhli prostě peníze z ministerstva školství. Oddíly jsou prostě bezradný. Sport je na chvostu. Agentura prostě skolabovala. Teď tam vytáhli jednoho hokejistu, teď tam dali nějakého dalšího sportu. Teda musím přiznat, že tohle je dobrý příklad. Já si myslím, že to je strašný. Na to ministerstvu školství to prej dělalo 27 lidí, tu agenturu. No. A ta agentura má 90 a říká, že jich má málo. A my ještě přemýšlíme nad jedním. Pamatujete si, nebo nepamatujete, podívejme se do knížek, když bylo ministerstvo kultury a sportu. Jo, bylo prostě vyčleněný, bylo to na úrovni. My se musíme vrátit k nějaký racionalitě. Tady, my jsme už jednou napomenu, že já tady ukazuju na ty doby minulý, ale on ten bolševik prostě nebyl až tak úplně blbej. On nebyl až tak úplně blbej. Přeci kdyby byl tak blbej, tak ten Andrej Babiš nemá tak je, ani takhle ten bolševik. Řekněte mi, podívejte se na to, jak co ta společnost můžu jednu repliku, jako on ten bolševik. Pro záznam uvedl, že teď tady obhajuje komunisty kolega Foldyna. Ne, já tady neobhajuju komunisty. Kategoricky distancu s tím, nechceme mít nic společného. To si tady obhajujte vy. Mohl bych říct jednu repliku. Naše zdravotnictví jednu repliku mi dovolte. On ten bolševik asi fakt nebyl úplně blbej, ale byla to ukrutná parchant. No tak ale mohli jsme to prostě zracionalizovat. My jsme to rozkradli. A to se teda líbí. No to je výborný. Tak o, máme všichni radost, teda hovorím. Brečíme nad vědělkem. A teď, aby jsme to nezamluvili, pane Foldyno, ten stavební úřad, těch 13 000 úředníků, jako... Je to ne, jestli to přijde jako ta sportovní agentura, jak jsme v hajzlu. Promiňte, že používám takovýhle expresivní výraz, já to říkám kvůli divákům, ne kvůli vám. Tak je před desátou, ale no, uvidíme. Před desátou, ale podívejte se, jak to jde do kopru prostě, že tyhle ty novosti, ta vláda to nedokázala. Vláda to bohužel nedokázala. A díky, panu Foldynovi, se budou psát stížnosti na RRTV. My jsme vznik národní sportovní trafiky nepodporovali a když teda jako vznikala, tak jsme aspoň navrhovali, aby se ušetřilo za její umístění a byla umístěna v nějakém místě, kde budou levnější ceny nemovitosti. Tuším, že to byl například Bruntál, takže to mi připadá jako, že ale čím bychom mohli začít a pak ji můžeme... No, jestli je to ten sprostej, tak ho neříkejte. Ne, mi tady toto strašně to vadí, jo, protože já jsem z Moravskoslezského kraje. Jo. No, a chci říct, že tady toto je vlastně takové jakoby až jako dehonestační retorika, jakože vlastně jako ten Bruntál na konci republiky, jako tohleto, tak tam to jakoby strčíme, protože to vlastně tam jsou ti lidi. Toto já tady toto elitářství toho jako ale to, tenhle ten pragocentrismus, to je jako téma, které ten tady řešíme jako desítky let, že většina ústředních orgánů státní správy je opravdu umístěna v Praze. Bohužel, jsou z toho výjimky u některých justičních orgánů nebo u Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže, že jsou v Brně. Myslím, že v Jihlavě je energetický regulační úřad, v Ostravě tedy bude teď stavební úřad, ale jde to jako stuha. Ta Praha je opravdu magnetem na tyhle ty úřady a já opravdu teda je potřeba říct, že to v pořádku není. Jo. To je jako potřeba říct, že to v pořádku jako není, že metropole jako Brno nebo Ostrava by samozřejmě měly mít. Je to součást prestiže a samozřejmě také a jsme mohli dát prestiž třeba, jo, jsme to, tam mohli budis, až jsme to srovnali. Ne, děkuji, že se z toho jakoby zastal, jo, protože nerozumím tomu, že by nemohl být nějaký úřad v Ostravě a posmívat se tomu. A tak jako i v Ostravě by asi bylo lepší, než kdyby byl umístěn v Praze, protože prostě v Praze ty nemovitosti jsou drahé. Ta cena těch nemovitostí se tím šponuje, že se ty všechny úřady stahují do Prahy a ty lidi se tam musí nějakým způsobem zabydlet. Takže jediný logický řešení, který se dá udělat, je, že ty centrální úřady se nějakým způsobem rozdistribují po republice. Možná nejste nadšení z národní. Jsme tomu Bakalovi nedovolili rozkrásty doly, tak možná ty Ostravě ještě něco bylo. Pan Kacera má pravdu, že třeba konkrétně ten energetický regulační úřad, tak ten má oficiální sídlo v Jihlavě a pobočku v Praze, ale ta pražská pobočka je daleko větší než ta centrála v Jihlavě, takže vlastně ta změna byla trochu jako k ničemu. No. No tak to asi budete muset prosazovat ty zákony nejenom jaksi na papíře, ale jako i ve skutečnosti, aby se to takovou opravdu dělo, aby ta decentralizace byla realitovaná, aby se to vlastně všechno centralizovalo do Prahy, kde tomu pak má prostě vládnout jeden člověk, že jo. A celkem docela chápu, že pan Juchelka na Ostravu, když je z Ostravy, že teď to bere emotivně, protože to je fakt jako těžce zkoušený region. Jo. Ani ne, že kdyby se řeklo, jako, že já nevím, Friedland, jako ve Výběžku. Ne, OKD, tak, OKD, teď zase Liberty se zmítá v problémech, uvidíme, třeba to dobře dopadne, ale lidé tam asi úplně nadšení nejsou, byty OKD a těchto těch kauz bych mohl vyjmenovat celou řadu. Ale Mittal odešel, že z České republiky. Panové, ten čas je neúprostný, už tady fakt stojíme skoro hodinu. Já vám moc děkuju za tuhletu
debatu, která byla někdy živější, ale podle mě racionálně docela kultivovaná. Ne? Děkuju vám. Děkujeme. Taky děkujeme. Hezký večer. Hezký večer. A vám, vážení diváci, samozřejmě děkuju za pozornost.